Soví povídka. Začínal podzim. Stromy se chystaly na zimní odpočinek. Listí šustilo pod nohama, ale zářil barvami. Skřítek Tyamo si doma zatopil, aby se zahřál. Půjdu na houby, řekl si. Uvařím si pořádnou polévku. Ale než se vydal do lesa, rozhodl se, že vám, milé děti, poví příběh o jedné zvláštní sově. Tak se uvelepte do postýlek a zavřete očička. Na vysokém stromě v lese žije sova Henrieta. Je krásně zbarvená a její oči jsou jako dvě studánky. Má prostornou dutinu v kmenu, kde si udělala hnízdo. Ve dne spí, v noci loví myšky a hlídá svůj domov. Největší poklad, který má, jsou 3 bílá vajíčka. Čeká, až se z nich vylíhnou soví miminka. Loví jen tehdy, když musí, a nikdy je nenechává dlouho samotné. Jednou, když se Henrieta vrátila z lovu, zůstala stát v šoku. V hnízdě nebyla 3 vajíčka, ale 5. Kdo mi je sem dál? Divila se. Sedla na větev a ptala se všech, kdo šel nebo letěl kolem, ale nikdo nic nevěděl. V dálce zahlédla skřítka, jak sbírá houby. Byl to Tyamo. Prosím tě, skřítku, můžeš mi pomoci? Zavolala Henrieta. Někdo mi dal do hnízda 2 vajíčka. Co mám dělat? Tyamo se zamyslel. To ti tam určitě nechala kukačka. Dělají to tak. Ale neboj, něco vymyslíme. Vzpomněl si, že ve skalách žije osamělý sový mládenec jménem Harry. Je sám už dlouho a i když si vždy přál velkou rodinu, nikdy nenašel k sobě tu pravou sovu. Rozhodl se za ním zajít a poprosit ho o pomoc. Tyamo se vydal na cestu. Prošel kolem tůní, přes vysoký kopec, až dorazil ke skalám. Ale skála byla příkrá a Tyamo ji nedokázal vylézt. Zkoušel to znovu a znovu, až nakonec vyčerpáním upadl na zem. V tu chvíli letěl Harry na lov. Spatřil Tyama a nejdřív si myslel, že je to svačinka. Ale když přistál, poznal vyčerpaného skřítka. Harry vzal Tyama do drápů a odnesl ho do svého hnízda. Dal mu napít a vyslechl příběh o Henrietě. Neváhal ani chvíli. Nasedni, letíme, řekl. Když Harry poprvé uviděl Henrietu, okamžitě se zamiloval. Nikdy neviděl tak krásnou sovu. Její oči ho okouzlily tak silně, že v nich viděl celý noční les. Slíbil jí, že s ní zůstane a společně se postarají o všechna vajíčka. Henrieta byla šťastná, že není sama a pomalu se zamilovala i ona. Netrvalo dlouho a byla soví svatba. To vám bylo veselo. Přišla zvířátka z celého lesa. Ježci, srnky, veverky i lišky. Tyamo tam samozřejmě nemohl chybět. Tančilo se, zpívalo a slavilo až do noci. Po svatbě se Tyamo vrátil domů. Uvařil si houbovou polévku, sedl si ke kamnům a usmál se. To byl krásný den, řekl si. A sový příběh, na ten nikdy nezapomenu.